který tvrdě dohrál konečného. Další styčení Kolbice a teď je tu velká příležitost. Chlapík a Konrad. Chlapík nakonec dává gól a Sparta vede 1-0. V prvních třetinách, kdy Sparta často vykasuje jako první, musí dotahovat a někdy je to právě až Petrův. Vincour protečoval kotouč, za kterým spěchá Kořenář. Krejčík musí si přikrýt puk před Marcinkem. Vincour, obrovská příležitost a je tady první gól, který dává Jakub Kos. Jakub Kos, který v říjnu tohoto roku vzal zavděk pobítce Brně. Znovu třinecká možnost, ale Litvinov je znovu před kacetlem a je to vedoucí branka. Čas 11. Je tedy stvrzen brankou. Kaše to zkusil na... Jak jsem o to hovořil, 8 přesilovkových bodů v aktuální sezóně. To je bilance Lotyše. Šance, která končí gólem. Nikola z hlava. Teď to Chemici sehráli parádně. Ondřej Kaše, David Kaše naznačil střelu. David Kaše vybídl ke skorování. Vincour může jít dopředu a zkompletovat hat-trick. Jakub Kos má volného Vincoura. Vincour kompletuje hat-trick! V šestém zápase se mu to podařilo. Perfektní přihrávka od Jakuba Kose, který si mimochodem připravil.